Uvidíme, až to rozleštíme. No. Musíš odebírat tenhle ten kanál a sledovat mě dlouhodobě, abys věděl, jestli jsem to zprasil nebo ne. Kdo nic neskusí, nic neskusí a nic neumí. Jo. Tak čahoj, čas dar a nazdar. Hele, já jsem se rozhodl, že jako to pojmu trošičku jinak. Jelikož se odehrává hodně věcí, jako za pozadím, který vy nevidíte. To, že jsem víc šedivej než před dvouma lety, tak to je kapitola jiná, jo? Ale koupili jsme Fabii, doteďka jste nenapsali moc komentářů o tom, kolik bych měl za takový vrak zaplatit. Víme, že tam je s největší pravděpodobností prasklý těsnění pod hlavou. Nebo minimálně propálený. A samozřejmě to, aby jsme to auto dali dohromady, tak obnáší poměrně docela dost věcí kolem toho. A já bych to možná trošičku chtěl vám ukázat všechno, co se děje kolem toho, protože já nebudu předbíhat, hele, já si dojdu koupit teďka jar, který potřebuji na lakování. Ha, jsem se teďka nerozsvítil světla. Jdeme na to. Já vždycky čumím jako do blba, že jo. Hele, ještě bych zapomněl, že bych vám chtěl připomenout, je možnost mě podpořit formou předplatného a stát se členem tohohle kanálu. A díky tomu dostanete předběžný přístup ke všem videím, kterým nahraju. Protože mám třeba předtočený videa měsíc dopředu, měsíc a půl. A zveřejňuju to tak, jak se mi prostě zachce, tak, jak se mi hodí. A vy, abyste měli přístup k tomuhle tomu. Jakoby, jak bych to řekl. No, zase nemám ty správný slova. Přístup k tomuhle tomu obsahu, tak mě můžete podpořit symbolickou částkou. Tak. A taky bych samozřejmě chtěl, aby součástí tohohle z toho vlogu taky byly i vaše komentáře. Protože vaše komentáře mě můžou jedině někam posunout a můžeme posunout celou tu tvorbu trošku jiným směrem než doteďka. Hele, jak už jsem zmiňoval, Fabii máme koupenou, nakupujeme nějaký díly. Ty díly se vždycky úplně nepovedou. Nepovede se samozřejmě to, jak bych si to představoval. Třeba dneska mám v plánu si dodělat takovou jako myčku garážovou. Dokonce jsem sehnal i sud od kamaráda. Tomu samozřejmě moc krát děkuju, jestli na tohle video kouká. Takže myčku a budeme opravovat dveře, budeme opravovat sprejem. To vy máte hrozně rádi, tak očekávám, že tam budou u toho nějaký komentáře. A samozřejmě ty vehle no smoke no fun, jako no, černý golf, hůlí to jak kamna, rozumíš, jak čerti z pekla, ale neumí točit ani volantem. No, tak takhle ne teda. Tak jo, my teda se přesouváme teďka do garáže, kde samozřejmě je hromada bordelu. He, bordel mám i doma, jako, to s tím bálčím za poslední dva měsíce úplně šíleně. Jo. Protože jsem se dal do takového jako třídícího a uklízecího procesu, kdy prostě Felicie se prodala, to jsem taky samozřejmě zapomněl říct, takže Zachraň vrak bude už formou novějších aut. Felicie si koupil bratr, který nějakým způsobem na ní chce pracovat. Já jenom doufám a věřím, že to nesprasí a že budu mít vám co ukázat to, jak to auto pokročilo dál. Ale to samozřejmě nezáleží úplně ode mě, ale záleží to na bratrovi. A jelikož bratr je takový Peugeot servisman, tak nevím, co s tou Škodovkou chce jako úplně dělat. Ale to samozřejmě uvidíme časem a třeba se to i taky dozvíte. Co bych ale letos jako docela rád, tak nějakým způsobem vyřešil tu garáž, aby se tam jako dalo něco dělat. Jo. Nějaký pneumatiky, ty už jsem jako odvéz, takže už se tam dá i trošku hejbat. S Felicí nám samozřejmě taky zmizela spousta
bordelu, ne bordelu, náhradní dílu, že jo. Bratr musel přijet dvakrát, aby to všechno odvez. Já jsem tu Felici původně nabízel za 25 tisíc na internetu s tím, že jsem byl takovej jako načatej a kousnutej, jestli ji vůbec chci prodat, protože co si budem povídat. Teď, když jsem otevřel technickou dokumentaci k Fabii 1.416 ventilů, tak se mi udělalo úplně špatně, jo. Protože tam prostě takových nesmyslů a všeho možného, co se týče oprav, zrovna třeba toho motoru, že vůbec nevím ani, jak to dopadne. Jo. Já vůbec jako nic nevím, teďka v tuhle tu chvíli nic nevím, začalo nám léto, já jsem si řekl, že prostě začnu něco zase dělat, tak jako každý rok, těch herních videí je tam spousta a já bych prostě radši ty auta, jo. A samozřejmě taky chci letos, nevím, jestli to úplně stihnu, začít řešit kosmetiku na autech. To znamená, vyzkoušet nějaký pasty, vyzkoušet nějaký vosky, vyzkoušet prostě kde co. Ale narážím na to, že všechna tato sranda stojí fakt jako těžký prachy. Jdete koupit 2-3 pasty, pár kotoučů a jste tam, já nevím, za 3, za 4 tisíce, za 5 a ani jste moc nezačali, jo. Takže to bych tam samozřejmě taky rád prostě, aby to, co vy mi přispějete jako členství, tak já samozřejmě použiju na další tvorbu. Protože co si budem povídat, to, co mi ten YouTube vydělal za rok, tak to jsem tam teďka nechal jenom v grafice a novým monitoru. Jo. Co jste si asi mohli všimnout, začínají vycházet už i gameplay prostě s vyšší kvalitou obrazu a plynulostí, protože RTX, jo, a monitor od Samsungu, no ale 240 Hz stejně nepoužiju, při těch hrách taky ne, takže ono je to prostě prašť jak uhoď. Hele nic, už jsem tady u garáže a se tady otočím, začnem teda něco tvořit. Tohle je přesně ten důvod, proč chci mít myčku v garáži. Protože se na to podívejte, to se nedá. Hele, tady máme blatník a tamhle máme nárazník a druhý blatník. Tamhle máme podběh a to jsou všechno věci, co by se měly dát prostě na tohle auto a na tamhle to auto. No. A samozřejmě důležitá je ta myčka. Hele, představ si, jedeš na inzerát a říkáš si, bílý dveře, v pohodě, přivezeš je, umeješ a pojď se, co tam je. A naštěstí, to není nikde, není tam nikde žádná děura. Ale tohle, to je fakt jako shit. Takže tyhle ty dveře musíme spodek umejt a opravit zhruba takhle ty dveře. Zhruba. Tady takhle kolem toho, všude. Všude, kde to vypadá, tak jako pochybně, jo. Musíme to jenom lokálně, když to nepůjde, tak hol přistoupíme k tomu, že vyndáme lištu. A uděláme to prostě jakoby až do rozstříku sem pod tu lištu. Ale já to chci zkusit jenom lokálně, abych se naučil lokální opravy laku, bez toho na to, aby to bylo vůbec poznat. Výsledek dnešní práce, jo. Přijde mi, že to má jako jiný odstín, že je to takový víc žlutý, ale ono to ještě jako pracuje, jo. Já nevím. Uvidíme, až to rozleštíme, no. Musíš odebírat tenhle ten kanál a sledovat mě dlouhodobě, abys věděl, jestli jsem to zprasil nebo ne, protože jestli to rozleští, tak to bude taky něco jiného. Tady je to špinavý, ono to možná může jenom dělat takový dojem, jo.
Tak jestli tohle to není bizár, to co jsem dneska předved a vymyslel, tak už fakt nevím. Vy mi pište komentáře, protože není možný, aby jiní, kteří natáčí videa a jejich kvalita je pro mě bizarní. Pro mě, zdůrazňuji, pro mě osobně. Tak to, když tady něco zkusím, protože to budu muset vymyslet jinak. Já si prostě chci mít auto v garáži, ale nevím jak. Jo? Nevím jak na to. Tak prostě zkouším možnosti. Kdo nic neskusí, nic neskurví a nic neumí. A to je jedno, tak to je myčka. Jo? Ty dveře posprejovaný sprejem, ty vypadaly docela zajímavě. Jo? Protože jako na to, že to je sprejem, ty kráso, ty dveře jsou krásný. To až se to rozleští, tak to bude úplně jako k nepoznání. Jo? No nic dobrý, takže dneska jsme si udělali takový jako první díl autovlogu, kdy jako dělo se všechno a zároveň nic. A vy samozřejmě lajkujte, komentujte, pište komentáře, no to je komentujte, že jo. Komentovat si to můžete i doma. A teďka mi jede auto. Ale mě zajímají vaše komentáře. Jak byste to třeba řešili vy? Jestli vás něco napadá? Nebo něco tam napište. Třeba čau, napište tam čau do komentáře. Za 10 čau bude další autovod. Já fakt nevím. No nic no, tak dneska jsme to takhle zprasili. A příště nás čeká zřejmě výměna dveří na fáby. Budeme měřit budeme, až sundáme hlavu, ale měnit budeme dveře a budeme řešit, co s tou fábí, teda jestli ji povezeme na garáž, nebo jestli ji budeme dělat v servisu. To se ještě všechno dozvíme, jak to vyplyne ze situace. Tyhle, teďka mě svítí tady sluníčko, to je hnus. No, takže fábě je jasná, jo. Mezitím ještě jsem zjistil nějakou technickou závadu na svém autě. Není to nic závažného, ale štve mě to. Takže je možný, že třeba budeme dělat ještě nějakou opravu, nebo budeme, já nevím, stavět nějakou skříň, nebo já prostě nevím. Hele, budeme dělat víkendový vlogy. Já vždycky budu točit sobota, neděle a pak to jako vydám, co jsem dělal o víkendu. Tak jo, tak čahoj, čas dana, nazdar u dalšího videa. A já si jdu užít to hnusný sluníčko.